neuvidím. Tady je násilník. Tady je Eva. Jako ti bude dobře koukat všech. To jako koukat dělá. Už třeba strašně čich. Já se těším, jak je to bylo. Já bych si to teda nechala píchnout tou malou, no. Ty, mě to taky píchala velkou. Touhle. No, takhle velkou. Mě to píchala. Jakože ta. Jak žerouši. Ale já si to dám něco. Takovou hlavu. Já dám přijít na to. Ty projedeš Petr ještě do konce, nebo? Ne. Ty projedeš s krkem. Ještě hlavu ti projede. Co spora to budeš dělat? Ze zhora. To ti projede Tam dáš, ty to tam dáš jako takhle ze spoda. Pak se to otočíš. Tak jako můžu ze spoda, ale já se tam netrefím ze spoda, chápeš? Točíš, to je výborný. Tam pak máš velkou díru. To ti tam Jsme někam, ale já to mám úplně tlustý, mě z toho bude víc krev, chápeš? Máte kapesničky? Ne. To je skrále. Tak jako píchla. Už to tam dáváš. No ale přijde, pak zůstane ta bužírka tam. Pojď tam na to naušnici, že? Ale jak mi to tam asi to, že jo? Jak mi to tam propíchne? Normálně. I s tím se to píchá. Jako s tou. A s tím umělohmotným? Píchnu to s tím umělohmotným, pak to vyndám takhle. Zůstane ti na to umělohmotný. A zůstane ti tam umělohmotný. Ale jak mi to můžeš spouchnout s tím uměla? No protože tam ta špička, že jo. Ty se mám všimli, jo? Ano, to chci vidět. Musíš na své To nechci. Dobrý, no. Emo, aby to bylo vidět. Dobrý, no. Emo, hlavně nekřič. Pojď se na světlo, teď jdeme. Dej mi to někam Dej si ty sem, kapesníky do držky, aby si neřvala. Pojď se na světlo, ať na to vidí asi ne. Tam se takhle se otoč. Ne, jak to natáčí. Emi, kam to chceš? Někam nad to, že jo? Tady mám tuhletu díru, tak sem někam. Počkej. Dělej. Jestli mi něco uděláš, tak tě zraželuju. Kecám, ale jestli mi něco uděláš, tak se zabiju. Tak se to když tak vyndá, no. A čemu to pomůže? Ještě pak když posled. Aspoň vidíš. Pojď se na světlo. No já mám strach. Dívej se na Mařenu. Ne, Mařeno, to chci vidět. Mařeno, dělej ksich. Pojď se, počkej, bude to bolet? Je to hodně ostrý. Jo, bude to hrozně bolet. Píchni mě sem trochu. Nebudu tě tím píchat asi. Já to chci vědět, jestli je to ostrý. Si na to šáhni, no. Dobrý, no. Nebo to chce takhle. Tak na to světlo, ne? A nenatáčíš to tady. Jo, Ale mě bude teď krev. Nebude. Dobrý, no. Teď se do rohu tam. Prosím mě, nech toho Mařeno, chápeš, já jsem úplně v prdeli. A Mařena je chladák. Chápeš, Já že to mám nemůžeš úplně jenom horký udělat to tečku ucho. nebo něco, já se bojím, abys mi pak Mám nevynadal. úplně horký ucho a mě bude týct krev. To ucho to ví. To ucho to ví. Ty vole, to je moc tady to. Ale tímhle to pak udělat. Já se bojím, že je tam ta trubička, že to bude bolet. Nebude. Mám to udělat bez trubičky, Máňo. Tam dáš do toho rovnou tu náušnici, že jo? Pěknám, vyndám jehlu, nechám tam tohle, dám tam dovnitř tou náušnici a čus. No. To je napíchání uší, je? Můžeš si sednout? Už na prdosti můžeš přefaknout, že mám. Píču. Budeme si píchat píči. Pak ti nateče, nebo se dívají do kalhout. Ale dobrý, tak stíníte mi. Ty vole, No, já to nechci. Emu, zavři oči a nech toho. Ne, a musíš mi říct, kdy to problém. Ne, to ti Ne, to mi musíš říct. Jo, tak to řekneš. Dobrý, no, neřekneš mi to. Kdyby ale já ji chytím. Ne, nechytejte. A ty začne působ. Emo! Jako si tu propisku, nebo si zlámají zuby.
Bude to bolet? Ne. No, vůbec. To bude, jestli to nebolí. Ale, no tak OK, dělej. No tak to je moc, ale... Už mám 5minutový video z toho hovno. Počkej, ne. Když to měla, ty vole, tak... Už to tam měl u toho. Ne, neměla. Počkej, nejdřív mi to jenom takhle, jestli to bude bolet, dělej. Jsi takový čelák. Jenom mi to, ne, Emo, nedávej mi tam to ruku. nepropíchávej to rovnou, jo, nejdřív to jenom. Dobrý, no. Dobrý, tak teď už to mohla propíchnout, ale Já... už ses na to připravila, viď? Ale už jsem na to byla připravená, že a ty tam uděláš to prdele. Dělej. Mě se klepou ruce do piči. No, já se asi neklepu. Ty vole. Probodnu si ruku. OK. Víš, jak to bolí s tou trubičkou? Ale teď se to... To jako půjdička bolí, jak si nevěděla. Tam už můžu dát rozdávat, ty vole, Dej tam do trubičku. Já jsem čurá. Let's go. Ale Ty vole, Emo, ale... ty vole, ta trubička je velká jak roztahová fakt. Říkám, že tak roztovala, ty vole. Tam ještě tě vypadne to na mušnice, ty vole. To jo, no. Ne, to bude bolet hrozně. Ne. Napízíš ráno. Krev. A je to krev. Moc, jsem to říkala, že mi bude técka. Ale tam bylo... Ale je tam náušnice? Už tam je. Jo, je tam. Počkej, tady mám někde... Emo, víš, že to nebylo moc tekutý? Ty vole, ty to máš jak kaši, tu krev. To je ušní krev. Musíš mě točit? Promiň. To fakt bolí, ty vole. To bylo fakt svým, to už bylo nějaký ten... Říkám, že mám teplý ucho a že mi to. Ty vole, Emo, vykrvácí. OK, no. Fakt výborný. Bolelo to, ty vole? Jo, tou trubičkou to bylo. Otázku, Péťo. Ale kdyby tam nebyla ta trubička, tak ono to tou jehlou